Takže, Čestolik, já vás vítám u prvního videa ze Slovenska a nejsem tu sám, ale s mamou a tátou a my jsme pravili do Šťůrova na Slovensko, do termálních bazénů, ale i do plaveckých, takže můžete čekat jakoby z bazénů fotky a i právě nějaký videa, jinak máme to i kousek do Maďarska přechodem přes most, tak tam půjdeme na nějaký trhy, nějaký nákupy, takže i odtud vidíte spíš jenom nějaký fotky a ještě půjdeme do baziliky, takže bude možná i vyfocená, to uvidím. A takže takhle. Jinak doufám, že se vám prezentace z celého toho pobytu bude líbit a já se s váma zatím loučím, takže čau.